jsem vlastně posledních 15 let na různých valdorfských školách u nás a v zahraničí. Vlastně nejdřív jsem začal u nás, v Jirnicích 4 roky, potom jsem byl 2 roky ve Švýcarsku na střední škole, potom 4 roky na Ukrajině a potom jsem se vrátil sem. A příležitostně jsem ještě učil v Německu. Takže jsem jakoby hodně dlouho byl v tomto valdorfském systému. Ten důvod, proč jsem se ho vybral, že jsem hledal nějakou hodně radikální, nějaký hodně radikální přístup k výchově, nějaký hodně svobodný. A postupně jsem v tomto ideálním systému začínal pocitovat, že v něčem ta svoboda tam není úplná. Jo, to znamená, je to takový velmi svobodný systém, ale v určitých směrech se tam jako ty kompromisy s tou svobodou dělají. A jako vrtal v hlavu, jestli může být ještě něco svobodnějšího, nebo jestli to je tak jako sen. Jsem časem přišel na to, podivu, že něco svobodnějšího existuje. Ale jsou to velké výjimky. Je velmi známý pán, tady je špatně vidět dneska, to je Per Albom, vedle mě na té fotce. A ten založil, který vlastně vycházel z antropozofie, z Rudolfa Steinera, ale ve Švédsku založil úplně dost radikální jiný typ školy než valdorfská škola. Tam vlastně skutečně jako realizoval tu svobodu, zdá se, téměř na 100%. Mezi tím se začal objevil, že jste ještě další člověk, který je pravděpodobně ještě radikálnější než žijící Per Albom, což je Jiddu Krishnamurti. Možná jste o něm někdo slyšel. Kdo slyšel o Jiddu Krishnamurti? No, takže myslím, že ještě radikálnější než Per Albom. Nevýhoda je, že už nežije. Jo, před nějakými pár lety. Navštívil jsem jeho školy v Indii, letos, což mě velmi zaujalo. No a tak postupně jsem, jak jsem hledal tu svobodu, tak jsem si začínal všímat dvou věcí. Jednak, že ta míra svobody je vlastně u každého učitele individuální. Ať už jsem učitel na valdorfské škole nebo na nějaké jiné škole, takže může být i na valdorfské škole velmi vnitřně nesvobodný učitel, bohužel, ale stejně tak může být i úplně v jiné škole, třeba úplně v klasické škole, velmi vnitřně svobodný systém. Učitel, když je v naprosto nesvobodném systému. To je jedna věc. A potom jsem si uvědomil, že je vlastně zvlášť v dnešní době hodně lidí, který ten více víc lidí, který ten impuls svobody cítí, hodně rodičů, kteří zakládají školky za posledních let, nevím, kolik tady bylo založený lesní škole kolem Prahy, odhadl bych tak 10 za posledních 3-4 roky, 5 let možná. A teďka vlastně ty rodiči zakládají školy základní. Takže Purkrabka to je jako jedna z takových příkladů, kde se to podařilo, ale je spousta příkladů, kde se to nedaří, protože ty cíle jsou hrozně roztříštěné. To znamená, je spousta iniciativ, které se snaží založit školu, ať už komunitní, rodinu nebo oficiální, ale buď se to vůbec nezaloží, nebo se to založí a po roce se to rozpadne, jako jsou případy tady v Praze nedávné době. A to souvisí s tím, že jednak ty lidé jsou v té malé své iniciativě a jednak mají malé informace. Každý má nějakou svou informaci a moc se ty informace nezdílí. Tak z toho impulzu tady jsem dospěl k tomu, že by se mělo něco dělat. Nevěděl jsem, že existuje EDU Forum, omlouvám se, že vlastně duplikuji vaši činnost, ale skutečně jsem to nevěděl. Takže nové iniciativy, ale to máte napsané, to jsou to, co jsem vám teďka řekl. My jsme dělali takové setkávání nových iniciativ před 3 rokama, pak jsme to přerušili a teďka znovu zase pokračujeme. To znamená, aby ty jednotlivé iniciativy se setkávaly. Právě v rámci školy života, který vám tady už zmínil pan Večerek, tak jsme měli setkávání nových iniciativ teďka naposled v říjnu a budeme v tom určitě pokračovat. Nevýchova tam byla představena, škola Purkrabka byla minimálně zmíněna, pokud ne představená, dále tam byly samozřejmě i gymnázium přírodní a tak dále. Tak, další inovativní školy a proudy. Těch škol je docela hodně ve světě, které jsou velmi zajímavé a třeba nepatří ani k žádnému proudu, ani k Waldorfu, ani k Montessori, jsou poměrně jedinečné. A teprve nedávno jsem si to uvědomil, tak jsem je začal navštěvovat v různých zemích, ale i u nás by se hledat, co našlo. Zase o tom schází informace, není o tom žádná kniha. Inovativní proudy,
jo, i takové profláklé proudy jako Montessori, když jsem se chtěl o tom něco dozvědět, tak jsem zjistil, že o tom není téměř nic v češtině napsaného. Od Marie Montessori jsem našel dvě knihy městské knihovny, což je podle mě naprosto šokující. Největší nebo druhý největší alternativní školní systém. A to už vůbec nemluvím o té dalších proudech. Takže v tiskové formě neexistuje nic. To, čemu se říká kniha o alternativní pedagogice, tak tam není nic, když se to otevřete. To jsou takové obecné fráze. Takže o té jakoby praxi se nemáte kdo dozvědět. Takže ty rodiče potom si neví, z čeho si můžou vybrat. Tak. Další věci jsou poradenství. Je dobré, aby se předávaly zkušenosti, aby ti lidé, kteří jsou tady otřelí jako František Tichý, který založil alternativní školu před 20 lety, tak už má hledat své zkušenosti. A ty lidé, kteří zakládají nové věci, tak často ani nevědí, od koho by mohli získat ty rady. To je to poradenství. Kromě toho se to týká i sociální dynamiky. Jo? Kdo z vás má zkušenosti zakládání nových věcí, tak se tam dějou i sociální věci mezi lidma a ty lidi to potom překvapí, ale je to víceméně vždycky to stejný. Navštívili jsme. My jsme, pokud bude síla, tak budeme dělat nadále výjezdy do třeba do cizích zemí, kde možná navštívit školy. Jo, zatím jsme to teda udělali pouze jednou, to bylo do Švýcarska, jsme nabrali lidi z Česka, ze Slovenska a navštívili jsme několik zajímavých škol ve Švýcarsku. Takže to je ve zkrácené formě. Máte to opačně. Jo, jasně. Škola života už tady byla představená, to je vlastně taková ta hlavní platforma, co teďka máme, je to zhruba jednou měsíčně, jsou to besedy a semináře na nejrůznější témata. A tady je prostě pár činností. A co vlastně bych já potřeboval od vás, je ty informace. Takže jednak kdo z vás je v nějakém tom proudu, má hodně informací, ať už je to v tištěné podobě, nebo v internetové, multimediální, nebo to jen vidí, má to jen v hlavě, tak bychom hrozně rádi inzerovali ty nejrůznější proudy. Nějak je neocenujeme, nevybíráme lepší, horší. A to je ta pětka. A stejně tak ten dialog, škola života, další setkávání, zase abychom věděli, koho zvát, protože já musím říct, že jsem si vědom toho, že znám jen malinký slomek toho, co dneska tady žije, existuje. Takže to bych byl taky velmi vděčný, kdybyste mi dali vědět, abych mohl vaše činnosti inzerovat, aby se ty věci mohly propojovat. A děkuji za pozornost, omlouvám se, jsem přetáhl. Kdo byl na škole života? Super, tak to máme půlku lidí. Druhá půlka tam přijde příště. Dotazy? No. Já nemám dotaz, jsem mám takovou poznámku, jste říkal, že je málo literatury. No, tak já jsem externě učila na pedagogické fakultě a tam je povinná literatura od profesora Průchy, která se jmenuje alternativní školy, ano, která důrazně varuje před jakýmikoliv alternativami. A protože to mají studenti jako povinné, tak je to tržně velmi úspěšná publikace. No, takže tuhle tu knihu právě znám, než že bych ji četl, ale na to odpuzující, že to nemá smysl, ale jsou to jsem si nekoupila ani ze studijních důvodů. Tak, ještě nějaký dotaz. Co vám přišlo nejzajímavější z těch proudů, se kterými jste se setkal? No tak, jak už jsem zmínil, tak škola Solik ve Švédsku, kterou jsem teďka navštívil v létě, to je velmi, velmi zajímavý. Najdete tam informace, které jak máte ty proudy, tak se tam najdete. Další u nás je přírodní škola, jo, ale přiznám se, že toho zase tolik neznám. Potom velmi zajímavé jsou školy Krishnamurti. Většina škol Krishnamurti, je asi 10 škol, je v Indii. Jedna je v Rockwood Park u Londýna a jedna je v Americe, ve Spojených státech. Takže to jsou ty školy, které jsou jako nejvíc vnitřně svobodné, ale potom je toho hodně. Další jsou školy, které mají třeba dlouhou tradici jako École d'Humanité, což je vlastně pokračování Odenwaldschule, což je ve Švýcarsku. Taky jsem teďka nedávno navštívil. Těch škol je prostě hodně a bohužel nestíhám to navštívit. I v Rusku, jo, jak se vás v Rusku najdete, taky velmi, velmi zajímavé školy, inkluzi. Teďka jsme byli s panem Večerkem právě ve Štětíněnově škole, což je velmi zajímavý, doporučuji návštěvu na Kavkaze.
ale je tam hodně, v Rusku a Hrvíčku. Která škola? No tak když tak Mario Vyšerek je na to jako větší expert než já, tady se tam v podvarém svetru, to byl několikrát, takže se obracíte na něj, v podstatě jo, protože já jsem v podstatě příklad, že jsem ji navštívil, takže je to možné. Vy jsem pár peněz na ten čas, nebo měsíc nejlepé. No a jako co, ne, ano, z vlastní zkušenosti doporučuji spíše dlouhodobu než krátkodobou návštěvu. Protože do toho neproniknete kolik za tu krátkou dobu. Okay. Ta pásku stěli teda konkrétně v téhleté nově škole i do výuky, kde jste přítomní? Tentokrát ne, ale ano, ale to se vlastně na výuku tanců, ale bylo to způsobené asi hlavně tím, že jsme tam v podstatě byli jako hrozně krátce. Ale jako Marius tam, že v té výuce byl a sám učil, takže vám o tom může vyprávět. Super. Tak jo, moc krátky. No,